No, hrozně moc oslabení a i když jsme ho odehráli skvěle, nebo kluci se hrajou, ho odehráli výborně, tak myslím, že v těch dalších zápasech by se nám to určitě nemuselo vyplatit. Takže já si myslím, že doteďka jsme měli slušnou disciplínu v tom turnaji a musíme se k tomu vrátit. No. Samozřejmě byly tam nějaký smolný, těžko říct, jestli se všechno muselo pískat a jedno, ale prostě nemůžeme hrát tolik minut v oslabení. Uvidíme, musíme se na to podívat na videu, co tam jde udělat jinak. Řešíme to, samozřejmě toho času v tom tréninku moc není a uvidíme, co s tím Martin udělá nebo neudělá, ale řešíme to dost, bohužel nějaký střely tam jsou, pak taky zlomíme hokejku střela, když je to dobře udělaný, ale to nejsou žádný vymluvy, musíme hlavně v těch důležitých zápasech prostě tou přesilovkou si musíme pomoct víc. No. Já doufám, že ty soupeři z nás dostanou ještě víc a budou to dobrý testy před tím čtvrtfinále a ukáže nám to prostě, jak na tom jsme. Takže jo, musíme se na to připravit a svým způsobem se na to těšíme, protože první krok dostat se do čtvrtfinále máme za sebou a teď opravdu prostě musíme ukázat, nebo neukázat, ale prostě připravit se na to čtvrtfinále a jak nejlíp než proti takovému soupeřu. No. To nedokážu posoudit, úplně si nepamatuju každý jejich tým, ale mají tady kvalitní tým. Přijeli, vlastně mají dobrý tým bez hráčů z NHL a letos je tady mají a nemálo. Takže skvělý tým, myslím si, že hrajou dobře brání, dostávají hrozně málo gólů, takže bude těžký se proti něm prosadit, ale jak jsem říkal, je to pro nás další výzva a věřím, že na to budeme připravený. Nějak neřeším moc, co oni mají v hlavách, to je v celku jedno. My prostě se musíme připravit na naši hru, co budeme hrát my a jak to budeme hrát, aby jsme to dodržovali a pak si myslím, že máme šanci se všema a říkám, před tím čtvrtfinále jsou to dobrý testy a ukáže nám, jak na tom jsme opravdu.